Život je jako šachovnice. Občas musí padnout král, aby se mohla začít nová hra s ještě větším triumfem. O tom ví nejvíc kapela Citron, která už několikrát prošla různými etapami. V kapele se vystřídalo požehnaně skvělých muzikantů, ale ta nejzásadnější změna byla v roce 2015. Po tiskové konferenci, která se konala v těchto dnech, je i tahle informace historií. Tam totiž bylo ohlášené turné kapely Citron pro rok 2024. A největším překvapením byla zpráva, že se ke stávajícímu Citronu připojí i původní členové. Pro mě to je velká čest zavzpomínat v té trojice, která zbyla vlastně ještě z Radegastu, to znamená Vašik, Jarina, já. Cítil jsem to už na Ostravě v Plamenech a Masters of Rock, že když kluci začali hrát, tak to bylo opravdu Citron. To se nedá odmítnout, už hledem k tomu jenom, že prostě ten Citron je velká legenda. A my jsme na to časem zapomněli a na takové věci se nesmí zapomínat. A proto jsme tady. Je to odpuštění. Ježiš, jsem zaskočil. Není to tak, jako že nějaké odpuštění. Prostě ten čas uběhl nějaký, ty vztahy se urovnaly, napětí se sklidnilo. Už se to nemusí nikdy opakovat, už máme věk nějaký a nějaká ta nostalgie tam taky hrála roli, takže jsme se do toho dali nakonec. Je to výzva, že si zahrajeme ty staré pecky, které jsou nejvíc dneska. S Vencou to bude, říkali jsme, že udělám výjimku, že se s tím ožeru. Já nepiju už. Ale já taky ne, no. Tak 21 už nepiješ. 27 let, 27. Já jsem abstinent absolutní. Nepiju a nemluvím k***s prostě. Vypadá to, že to bude napínavé tu. Je to napínavé. Ne, tak Jarda, já tuším a Jarda ví, co je Venca zač. Jaký je to být legendou? A takhle slavnej, to je hezký pocit, co? Já to neprožívám, to nemám tušení. Ne? Ne, ne. Já jsem... Ty legendy? Já vím, ale já to nějak neprožívám. Já už jsem takový, přijedu domů a jdu na ryby. Ve světě nejsou, když se pohádáš, jako, že to není na pořád. Jako, že prostě dobrý věci přežijou a písničky Citron jsou skvělý. A já si myslím, že kluci, když zahrajou ty starý pecky Citronu, v té legendární, dá se říct, původní sestavě, tak prostě dají těm fanouškům vůbec nejvíc, co můžou. Turné odstartuje v březnu příští rok a bude mít 10 zastávek. Na pódiu se s nimi objeví kapely Loreta a Metalinda. Děje se to proto, lebo si to asi zasloužíme. A protože jsme dobrý. No, ne, určitě. Je to jedině moc a moc dobře a to fakt nepřeháním, protože jsme se zase našli. Cítil jsem potřebu ten odkaz udržet, protože si vážím, že jsem mohl být jeho součástí a byla to víceméně pro mě povinnost většinou příjemná, mělo to svoje úskalí, ale jedeme dál, tak jak to chtěl dát.